brát, to je pátý. Dobrý akorát. No, jenom třetí, tak jako dělej. Ale jen bundu si vem, vem si jenom bundu stačí. Tak ale běž, koukej, za chvilku jdem. Běž, dobrý. Já jsem mu to včera do. Mně jste to neříkali. A pak máš si tady to můžeš přiběhnout a můžeš běžet. Kde? Za pásek. Hele, tady boha už zasné. On si kolenem stejně nevidí. Super nakrmovaný. Mečko. Na otírák za páskem, je to dobrý. Hele, prd. Ale to vymyšlený nebojte. Máme to vymyšlený. Ne, protože to nechce dát. Bumbat. Strefa dobrá. Dopít a položit. To ještě je. To taky. Dobrý, už se polož. Nechci být svině. Dobrý. 1,50-1,94. Kolik 1,56? No, já mám 1,56. No, tak ono to tak.